A každopádně, co jsi dělal dneska? Byl jsem v Kolíně si zajet pro díly. Aha. Na pitbajka. Díky bohu jsem už koupil správný lanko. Udal fosáka? Cože? Jsi byl udal fosáka? Jop. Použil jsi slevu? Nevěděl. Ty vole, mám ji furt na Instagramu tady dokonce... Joha, počkej, ono už je dneska 1., to už by ti stejně asi neplatila. Ona byla do konce února. Aha. V pohodě. Každopádně záznam z tohohle bude na tom, na YouTube, tak to budeme moc pak jakoby naházet někam dál. Dobře. Yes. Stálice David Kosmák je tady. On beď, ten schválně zvědavý, jestli někdo napíše, jestli tohle je Jakub. Tak jsem tady Čauko. Náhrada, no. Čauko, ta orevodovka už jde, co jsem ti psal na mail. Aha, zajímavý. Nevím teď, že mi někdo psal na mail. OK, hele, je nás tady 5, ono to třeba v průběhu naskáče. Každopádně tenhle ten předčasný stream je zaměřený na takový menší promo, takový menší jedný akce. Nebo můžu říkat, že to je menší akce, nebo to je větší akce? Menší. OK, která se má odehrávat v okolí Hradce, respektive Habřiny. Prosím tě, popiš mi nějak to místo. Tyjo, jako když si tady vezmeme zrovna mapy. OK. Tak, jako ten, kdo zná Smiřice, mám za to. Oni se mi vůbec nenačítají, což je super. OK, to nevadí, hele. To je nějak jakoby poblíž teda Hradce Králového? Poblíž. Okay. Nějak zhruba, jak jsou Smiřice, tak to je možná takových 15 kiláků od toho. Okay. Že plus minus. A to je nějaký město, vesnice, nebo co to je vlastně? Vesnice. OK, takže to je nějaký místní jakoby závod, nebo je to nějaký seriál? Je to místní závod, kde vlastně jezdí pionýři a takhle. Že když vlastně se kdokoliv koukne na prostě jejich akce. Já tam klidně naházím pak odkazy, tak mi je pak pošli hlavně do toho, do chatu, jakoby do soukromí zprávy, já to pak naházím na ten YouTube do toho. Jo, já ti rovno tady můžu, prostě je to malá akce, která vlastně, jezdí se tam hlavně minibajky, prostě ty 50. A vím, že známý mi říkal, že se tam prej už jeli pitbajky, tak vlastně jsem jim psal, že zdali tam jako znovu jezdí, nebo jestli se tam můžu přihlásit. Oni mi na to odepsali, že takovou kategorii tam nemají, tak od té doby jsem se prostě jako ne zamyslel, ale prostě řekl jsem si, co když bych sehnal nějaký lidi na to, aby tam prostě šli, obzvlášť se mnou, a že bychom si prostě tam zajeli ten závod a mohlo by to být takový fajnový. Protože oni, co mi napsali, že tam jako nemají, tak jsem si řekl, že tak to vezmu do svých rukou, seženu aspoň 10 lidí a že pojďme na to. OK. Hele, a jsou tam nějaké jakoby omezení pro ty pitbajky, nebo tam budou moc jakoby jakýkoliv pitbajky? Ty pitbajky za mě, tak spíše ty 160ky bych tam bral, že aby tam měli prostě 28 mm karburátor, že to by bylo prostě jako ideální pro nás všechny, aby jsme to měli stejně daný a prostě jedině pneumatiky, po případě navodu pneumatiky 12-palcový, co se normálně používají třeba v záborech, ne jenom na takovýchhlech, ale aby po případě měli i mokrý a jako nahříváky, tak jako to spíše ne. Jako, když by byla zima, tak jako mohli by se pomoct, ale, nebo použít, ale spíše jako ty vynechat. OK, takže teda chápu dobře, to jsou spíš teda jakoby silniční teda závody. Ano. Hele, a to je nějaký okruh, nebo jak to tam je? Je to takový menší okruh a to prostě jako, je to hrozně krátký, což v těch pitbajkách by se asi jako jednalo o velký okruh místo malýho. Přeci ten velký tak má 1,50 km a ten malý má prostě jenom 611, takže pro ty pitbajky by se využil ten kilometr, ať hlavně tam je prostě nějaký ten potenciál, ať je tam jako více zatáček a ať si to hlavně lidi co nejce užijou. Takže to je poměrově něco jako vysoký mýto, to je taky, myslím, že něco okolo kilometru. Teoreticky jo. OK. Ale tady by se prostě, obzvlášť ty laďáky, ty by se jako nějakým způsobem neřešily. Takže teda klasická kategorie do 160, teda s nějakým 28 mm karburátorem. Přesně tak. Kolik je tam potřeba lidí, abyste vůbec mohli odstartovat a kolik už se těch podařilo takhle sehnat? Hele, 10 lidí bych chtěl, aby jsme prostě tam byli. Že když by nás bylo víc, tak jako nebráním se tomu, ale když by třeba 10 bylo, tak aspoň to nějaký význam bude mít. Já pak samozřejmě budu psát, až se seženou lidi, budu tam psát vedení, zda by bylo možné vlastně to, jak to mám povědět, že zdal by bylo možné to vlastně uskutečnit, když tady mám 10 lidí, že by jsme třeba, já nevím, dali 500 každej, aby jsme, jako oni sice, že z toho budou mít za 10 lidí 5000, tak hlavně, aby jako se to nějak dalo jako vzít, nebo aby se tam dalo jet. OK. Zajímavé, počkej, co jsem to chtěl, jo, už si to vybavuju. Nároky na motorky, to jsme řešili. Co nějaký startovný? Jak tam? Startovný, klasicky je 250 pro všelijaký jako typy, co tam mají zatím dané. Počkej, jako 250 korun? No. Cože? To je hustý. Tam mají 250 pro pionýry a takhle, což jako to je pro ně klasický a mě napadlo, že bychom dali aspoň dvojnásobek za to, že by nás tam nechali jet, což jako pro ně zase jako líp do té kapsy, obzvlášť kvůli tomu, že by tam, já nevím, třeba ještě v hočku zůstali díl, nebo podle toho, jak by se to dlouho jelo. Je nějaký harmonogram třeba, jakoby nějaký orientační z těch akcí, co se jeli třeba předtím, aby třeba lidi jakoby věděli, jak dlouho se jezdí, nebo prostě jak dlouho třeba ty lidi strávějí za to 5 kilo na tom okruhu. To akorát se budu muset kouknout, ale okay, v pohodě. U těch nižších 300 je zhruba, že tam jedou 10 minut, mám za to. Ale netuším, kolik přesněji, co vlastně, že nejdlouho to je, to netuším, obzvlášť jako ty pitbajky, já nevím, možná takových 12, možná 13, nevím, to bych vlastně ještě s lidma dohadoval, plus ještě s nima, co jakoby bylo nejlepší a takhle. Že aby se to všechno dalo dokupy a tak no, přeci jako 12 kiláků jet závod, tak jako je to docela jako... OK, jo, to je v pohodě. Takže jakoby závod by byl třeba na těch 12 kol, jak říkáš, ale asi budou předtím i nějaký tréninky nebo kvalifikace, ne určitě? Přesně tak, jako v klasických závodech. Že by se dali kvaldy a tréninky. Což jako to by byly asi 2 tréninky, nebo 1 trénink a 2 kvaldy. OK. Hele, a nějaký to datum, kdyby se to mělo uskutečnit, po případě do kdyby se ty lidi měli přihlásit? Protože já si teda myslím, jako, že sehnat 10 pitbikerů na okruh na takovouhle akci za v podstatě za srandu peníze, jakoby, jo, tak by se teoreticky dalo sehnat. U mě teda teďka problém ten, že já jsem akorát, ještě předtím, než jsem to napsal, jsem akorát dělal 190. No, a ty splašené trubky by měly probíhat v srpnu od 17. do 18. Mám za to, že by to měl být přesně ten srpnový víkend 17-18, což asi no, ty tréninky a kvaldy budou 17. Takže tak a jako já sehnat lidi, bylo by to nejlepší co nejdřív. Kdyby to bylo do konce dubna nebo do května, tím líp, protože pak to ještě všechno zařídit a takhle obzvlášť z jejich strany, tak aby na to měli nějaký prostor a takhle. A ta akce se jmenuje přímo Splašené trubky? No, okay. Jmenuje se to tak. OK, já jsem právě nevěděl, jestli si děláš srandu, nebo se tak jmenuje. Já se tady právě napíšu, protože přemýšlím, jak to popsat pak na ten YouTube, aby to ty lidi třeba dobře vyhledali, víš co, jo? Chápu. OK, no, tak to jsem asi tady vyčerpal všechny své otázky tady k tomuhle. Musím to teda vyhodit na YouTube. Uvidíme, jak to dopadne, no? No, to snad jo. Snad to dobře dopadne, no. OK. No tak držím palce a třeba se tam uvidíme, když jakoby v tom termínu nebudu nic mít, tak bych se přijel aspoň minimálně podívat, no, jako zajímavé no. To. Bylo by to dobrý, ale fakt jako, kdo bude mít zájem, tak ať mi klidně napíše na Instagram a jako já bych si jinak udělal skupinu a tam by se všechno dohadovalo, že co by po případě a takovéhle věci. Ale zkus určitě na Facebooku nějaký ty skupiny, tam jsou ty pitbikeři začínající, nebo motorkáři začínající z pitbike okruhy, něco takového tam je, tak klidně tam to hoď, nebo udělej i událost, ono by ti to mohlo pomoct tu akci jakoby podpořit, akorát když tam napíšeš to, že to je za 500, víš co, tak jako myslím, že každý to využije aspoň jako trénink, třeba na nějaký závody. To je fakt jako za hubičku, ta cena. Protože jako kdyby se řeklo třeba, já nevím, že to bude za 5 000, tak jako to jako no, nikdo jim tak nechce dát. No. Už by to muselo vypadat asi jinak trošku. No právě. OK, tak já to teda hnedka zkusím nějak nahodit se nejdřív, ty mi pošli ty odkazy a ať to může teda fungovat. Dobře. Tak se měj. Taky, díky, čau.